Co je to T-Launcher? Možná se všichni ptáte, co je to T-Launcher. T-Launcher je launcher, který vám spustí Minecraft Vares, takže nebudete muset kupovat Origo. Ale je tady i nějaký, jakože, fakey, který vám třeba do tohoto. No a říká se i někde, že T-Launcher je shit, že to je scam a to do a to do. No a jakože je to pravda, no a je to nevýhoda, jelikož T-Launcher tak prodávají i VIPčka. A ty VIPčka, když si ty je koupíte, tak budete mít dostupný HD skiny. A ty HD skiny, na to si můžete stáhnout i mod a máte je úplně zadarmo. A že k tomu tak Origo, hráči také nevidí, ani varezáci je nevidí, ty HD skiny. A takže byste si zbytečně kupovali to VIP. A že k tomu tak by bylo nějaký VIP přístupy na Hypixel, za varezácký účet, účty ne, ne a ne. To by nebylo. Takže nevěřte takovým fejkům a nekupujte si T-Launcher VIP. Protože pro mnoho lidí, co si ho kupovalo, to říkali, že ztratili akorát peníze a za to, kolik to stojí, třeba nějakých 30 euro, což za 30 euro si už koupíte Origo Minecraft. Jako OK, budeme dělat, že jste bohatý, co než nejste. A že máte fakt rádi T-Launcher, což nemáte. No a takže si koupíte teda to VIPčko. No a pak třeba po týdnu zjistíte, že je to úplný shit a že chcete vrátit peníze. Oni tam mají možnost vrátit peníze. Vy to zakliknete, dáte tam své údaje, ale oni vám je nevrátí. Oni vám ještě seberou více jak 5 doláčů v euro. Takže tak. No a ještě se podíváme k tomu, že kolik to stojí, to VIP. Stojí to nějaký... Je tam měsíční za nějakých 8, 3 měsíční za nějakých 25 a navždy za 30. Říkám navždy, to rovnou můžete si koupit Origo za 30 euro, prostě what? Prostě k čemu? T-Launcher má aj, nebo je z Ruska a má i svoji stránku webovou, kde jsou servery. Jo, tam jsou prostě na úplně první stránce jsou servery, no a na tom je prostě všechno. No a když se tam půjdete podívat, tak OK, jsou tam servery, lidé se za ně zaplatili, ale buď to jsou pravý servery, ale nejsou tak slavný, a nebo to jsou viry. Kdyby to byly viry, tak bum. Ale my se podíváme na ty pravý. Takže vy se zaplatí třeba tak 1000 korun na den, takže OK, možná vám tam přijde třeba 100 lidí za ten den, ale druhý den, co už tam nebude, tak vám tam nepřijde ani jeden den člověk. Ani jeden. Takže nevýhoda. Prostě nekoupíte si tam prostě reklamu, jakože OK, přijde vám tam třeba 100 lidí, ale prostě druhý den, tak už to bude zase shit server, prostě stonks. Takže to je jedna věc. No a ta druhá věc, ty viry, vy jak se na to připojíte, tak ano, připojíte se tam. Ale když tam budete hrát třeba tak 20 minut, 10, tak se vám do počítače rovnou stihne stáhnout virus. A to stejný, podívám se, že odkama můžete stáhnout T-Launcher. Buď od TL Legacy, anebo od TL Launcher, nebo tlaunchere.org. To jsou jediné dvě věci, kde to kupovat, nebo když to stahovat, T-Launcher. Protože druhý. Protože jsou je tady miliarda stránek, jo? Třeba Shinigami, teda třeba nějaký šety prostě. A to když si stáhnete, tak ano, stáhne vám toho T-Launcher, ale stáhnu se dvě věci. Stáhne se i ten virus. Takže, takováhle věc. Vás bude čekat, že si stáhnete ten T-Launcher z jiné stránky. Proto vám doporučuji, abyste si stáhli, pokud už nemáte peníze na Origo, tak abyste si stáhli Minecraft a abyste si prostě stáhli varezacký launcher Shinigami. Jo? Shinigami je jeden z nejlepších asi varezackých věcí nebo launcherů a vyplatí se vám to. No ale pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, odběr a asi čus.